Zdravím dámy a pánové, dneska vás vítám u dalšího videa. Dneska tady máme Fortnite Reload. To je v podstatě OG mod, akorát trošku upravená mapa. A funguje to tak, že když nějaký z teammateů umře, tak se za 30, někdy 40 sekund respawne, nebo rebootne. A teammate nemusel nic dělat, maximálně to, že musí prostě alespoň jeden přežít, aby se prostě rebootli. Jsem tady společně s Martěm a s Marianem. Ahoj. Čau. Martě určitě každý zná, Mariana to ani nevím. Jo, aha, u Martě mi to ukazuje, že má no skin, už ne. Tak Martě je takový no skin. Aha, zelená superhrdinka. Hej, to jsou... Ne, nejsou. Ty jsi chtěl říct, že jsou to... Co? Že jsou jiní z minulý hry? Jo, tak vypadalo. Stejný, když jsem zabil třeba 3x nebo 4x po sobě. No, asi kámo, to co bylo. No nevadí, tady vidíte trošku upravenou mapu, než byla v OG a v Chapter 1. Ale to je furt stejný. To je tedy furt nejlepší Ty lokace. vzadu? Jo. Dobře jsem to označil. Úplně To je super. nejlepší. Já to vždycky říkal, že jsi nejlepší. Označování. Kežby. Co mám tady nahoře? Metky. Já nedoletím do věže. Leď někdo do věže. Já jsem doletěl tady, Marian. Já jsem trošku pod tebou, jakoby. Yes, kámo, první zbraň. Ta... jak se jmenuje? Sniperka. Fighter rifle. Dej ty. Takže mi udáš, já Jo, to, že? tak. Ne. Dám ti maximálně keřík. On je ve keřík. No, akorát ty Jako bomby. házet, Ale- já myslím, Házecí. nechci keřík, já si vezmu bunkr a stejně pak vyhodím za sniperku. Já mám 2 huntingy. Pojď se, Marian, mám pokud další bych- spleše. Já už mám full. Aha, Já chci zkoušet. to pojď za mnou. Jo, to jsi ty. Tak jdem. Tady já si koupím Biga. Koupím mají Marťovi. Marťo, Big. Hej, Marťovi to spadlo. Ne, nespadlo, běžel. Nespadlo naštěstí. No, vypadalo to Padlo tak. jenom. No aha. To co tady dělám teďka? Musím taktika. Marťo, hodil jsem ti tam Big. A jo? Někam. Tady. Ale a tady je rovnou česka. Ale a tady je rovnou zelená huntinga. Tak to bych se nabídl. A šedá taktikalka. Kámo. A Mám to taktika shadow taky. lever action shotgun. Kamo level action shotgun, nejhorší shotgun ve hře. Ne asi, ale já jsem to vzal radši místo tý nějaký Kde je ta šedý, co, huntinga? místo zelený, která má jeden náboj. Mariana, tam máš tu Shotgun infighter je rifle. náhodou doba. Není. Já Orange sice shotgun je nejlepší do zero buildu hnedka po taktikálce. za mě nejlepší pumpa vždycky prostě. No a tak do zero buildu. Do zero buildu je nejlepší taktika papka a pak range. No. A jo, to Ale není ne. huntinga. A co, to co jsem To označil? není huntinga. Co? Ne, to co mám já. Ty máš infighter rifle? Jo. Jo, aha. A čekám. Takže to je huntinga. Huntinga se jmenuje hunting rifle. Sniperku nebo to Hunting rifle. taktikálku. Já tady nepotkal zatím žádný borce, což je divný. Taky ne. Bunkry Tak mě beru. tady nikdo nepadal. Ale já nechápu to? proč. Vždycky tady padá aspoň minimálně 3 sklady. A už tady, nevadí. Buďte rádi. už tady někdo je. Já se nastěžu. Aha, Boris mi letí přímo na mě.
On nemá věci, ne? Nemá, ten- zdravý. I tak se poměstil. Než na něj umřeš. Potom tohle jsem, to je on. A toho nikdo nemohl umřít. Já jdu na high ground. Já taky. Kam se ani jedna taktikálka, ani jedna snajperka. Hej, Vidíte někoho. to dneska jak seka. Je tady hrozně málo, jo tady. 39 do bílej. 37 do bílejch. No, Tady zase lení. nad nama, joha. To jsou úplně levej. Netrefil jsem nic. Jsme 2. 9 miníček, kámo. Mám grappler, nice. A pumpu. Tady máš jednou tacku, Mariana. Mega dík. Střelej. Ten hangar. Nevím, Jo, tady. jdu se kouknout z hangaru. Dead, nice. Jasný. Já nemám Jsem full? všechno vyžral. Aha. Všechno já akorát. jsem nechtěl. Další tam. No taky ne. Hej, tady jsou plný loupáci No po dneska. taktikálku a no pozvědělám s Martinem. Aha. To jsou moje lopička, no. No, jde to vidět. No jo, no. A to si musíš zvykat. Já když Kamo, měl borci ti takovýho se trafí. lobička, tak mám... Já jsem u nich a oni se netrafujou. Tak to jsme jako dneska 2, neříkám nic. No, aha. Nemám přebito. Tady máš tohle, Mariana. Co? O, ten zlatý Deagle? Tak ten byl. Tady máte ještě To jsou tam raketomet. nechal. Raketomet s 2 raketama jsem tam dal. Má někdo hunting, už mám náboje do toho. Nemám huntingu. Mám 6 Já nábojů. mám tady Deagle, Huntingu. mám do ní 40 Borci mě dali kamo jeden hit. To byli prý loupáci. Já jdu pro Máš ten ty náboj ten. do toho flipy. Jsem ti vyhodil. O. Nemůžu vzat. Co to je? To je Star Drop. Star Počkám. Drop, aha. Od kdy jsou ve Fortnite Já si Star Star Dropy. Airdrop. Běž točit bavko, bro. Jo. Tady máš Okay. zelenou tacku. Tak to bych si nabídl. Tak si ho vem, já ho nechci. A tohle taky. Ježi, tuhle horu si pamatuju moc dobře. Jsem ze Štěpem Idiot Frontlandě. Hill? Huntinga. Takže Ani ty beru. telendili na Idiot Hill? Grappler si Jo. beru. Kam A tak míňa hodně slovo. rychle došel ten grapple. Teď byl tu huntingu, co byla nahoře? Jo. Okay. Ne, ale já Má nemám fakt nic myslel, na že ta- spam. Dělám asi chybu, co? Já mám třeba AK Střely? taktikálku a Tam jdu. Deagle. Já nemám nic na spam. Tak tam hlavně neumři, prosím tě. Je Lenďou? to Tilted Boys, takže bacha. Úplně levej jsem. Odkud pán střílí? Vedle. Jsem levej, jak tvém mám. Kde jsou? Finguješ sem, Gečko, běž si po něj. Tady. Máš si říct Deagle Tam vzadu. nebo huntingu? 30 byte. Přes ten Mark nevidím. Kamo, jakože to netrefilo. Fialovou boutku. Dead. No, ale. Wow. Oh, další Odkud jsem někde? dostal? Odkud? Od tam Co? někde. Jo, aha, tak z druhé strany. Ne, od tam. Odkud? Vidíš je? Já tím sám mimochodem. Jo, aha, tam je. Kam jsem? 40 do whiteu. Hej, to ne, že jsem ho netrefil. Dead. Počkej, Marťo. Vyskoč. Počkej, vyskoč ještě jednou. No počkej, já to nějak udělám. A to hodím takhle. Jede záda borec. 27 white.
Klade white. One hit. Dead. 2 dead tady, u mě. Dodělanej. 42. Zase, kámo. Mám Hej, u mě tady to má docela málo, u mě low. Tady. Já se dávám míňa. Já nevím, jak se tam tak rychle dostali. My jsme tady celou dobu. Tak pojďte radši do zóny. Já jsem cípl. Jo, aha, já fajtím celou skladu. Tak pojď za mnou. Jsi nejlepší. Pojď mi pomoct. Mám best root nebo umíráte. Srabíku, pojď mi pomoct. Tak jdu. Pryč srabíku. Hele, tady je můj bunkr starý. Tak to jak nemohla být hlava. Pade. 70 klek. Tahali. Nevím, či chybu udělal, jeden dead. Korunka beru. Dead. Proč o něm nic nevím. Nice, mám full fialovej root. Hezky. Huntinga. U mě tady je, na mě je sniperka. Mám fialovou snipu. Nice. Jo, aha, zóna. Jsem A dead. tady je zelená. Kam prostě tady vole kempí pod mostem celá skvada. Jo, aha, tak to nejdu. Já půjdu, že je tam jeden člověk a najednou tam healou další 3. To prostě Já chceš... tam naskočím na jednoho, že tam chodí a najednou prostě celá skvar tam na mě vybavne. Tak půjdu už celý fialový loot nemám. Tam stavím pro svůj loot, nebo aspoň loot, co tam byl. To už jsem jednou zabil. Tak jsi Odkud hodnej leva. střílí? Jo, od tam. Stal sniper, nepočítal se to. 86. Nice. Záda? Jsem dead. Neumívaj. Protože já letím do zóny a možná tady taky umřu. Žiju. Nejlepší. Okay. Ty kráso. Mhm. Nice. Mám full shieldy. Tak já už se možná neresnu. Resneš, máš ještě 20 sekund. A ty se resneš Pokud určitě už. začneš resovat dřív, než to skončí, tak se pokaždé resneš. Ty se resneš, když ty už budeš, už to bude konec. Nice, kámo, mám epickou pumpu. Jsem to zapomněl na to video. Jsem asi dead. Pojď mě rychle zvednout. Pojď na můj bunkr. Zvedej. Jdou tě. Půjdou. Najdou. Chvilku. Máš míňa? Nemám, ale tady kousek byl někde míňa. Tady tu borku už vidím po 4. Zvedej. Máš medkit? Nemám. To je GG. Nehodím bubliny. Hodím bubliny. Tady dead? Nevím, odkud jsem dostal. Tady jsou. Tam jsou. Potřeba bych nějaký díly. Já nemám. Hlava. Tady je? Tak už ne. 8, 17, 41, low. Jeden. OK. To už Jeden nic. dead? Od tam má ještě střílejou. Dead? Tady je Já jsem dead. Nejseš. Ty krás, já jsem to ještě dal nějak. Aha, tady je další. Pojďte bunkr, hoď bunkr, ozvedněte mě. Nemůžu. Když, koukej. Ne. Hodně vyslíchané. Dobrý, dík. To jak Tak jsou prostřelujou tu? Tady dostal? To vám 70? hlava. Nebo 80, nevím.
Co dohýlovat? Hej, No, bo kdo to- tady má vybuchovací nějakou zbraň? To je exotická lámka, hlava dead. Dobrý. Jsem dohýlovaný. Nice. Dodělanej. Oh, Tady bodec? tady. To jsou ty. Já jsem ho neřefil, kam tam nevidím přes ten Marsk skoro. Wow. Dostal hlavu. Kde? Já tam jdu. Já taky. Tady je hrozně moc lootu. Dodělanej. Mám zlatou fišku. Mám nejlepší SNGčko ve hře. Akorát ne v dobrý raritě. To je exotic. Beru medkit. Rychle. Chraňte mě. Odej na mě. Další. Ze všech stran, jasný. Ano, co děláte? Pojď bunkr. Nemám už. Nemám bunkr. To je poslední nám ten. Nezvedneš se za stromem, pokud chceš. Ne, tak to není Tady poslední. keží, hoď keží. Běž po keží a hoď ho na mě a zvedni mě. Náš dík. Yes. Nejlepší tým. To vyhrajete. 2 proti nám jsou, jo. Mapa to je Golden jedno míňa. Chippa. Ne, mapa to je 2 míňa. Nice. Já se tady dám a tam je big. Ty jsi mi vzal tu broku. A já dostávám. Dostávám medkit. A nevím, kde jsou. Je tady dole. Tady je 86. 50. 86. Ten má 58 byte. ne, low. Ten má low. Sakra. Hlava dead. Nice. A je, už je poslední. Dodělanej. Nice. Jdu se. Odkud prutí? Tady 86. Tak. Jdu tam. 50 do bílejch, dá. 25. Dead. Nice. Yes. Udělal jsem to Druhý win. velkýku. Já už vím, čím nám dával. No to ne. Tak dámy a pánové, pokud se vám tohle video líbilo, tak dejte like a odběr, moc se tím podpoříte. Za 100 odběratel bude můj první stream. Jo? A potřebuje mě Čau. dohnat. Jo, to taky. Tak čau.